Povím vám prastarý tajemný filmový příběh. Za dávných časů, právě když Jiří v meditaci levitoval při úplňku o půlnoci nad starým opuštěným hřbitovem, tu najednou spatřil, jak se z jedné hrobky vynořil tenkej Tony. Byl zrovna Halloween a Tony se vydal přes netopíří louku k domovu. V tom také z nedalekého města přijíždělo policejní auto, ze kterého vyskočil místní šerif, aby dal kameramanovi pokutu za znečišťování životního prostředí banánovou slupkou. Mezitím se levitující Jiří vrátil domů. Bylo to v pravý čas, protože k domu právě přijížděl poslíček s čerstvou banánovou pizzou. Obloha se také zatáhla temnými mraky a spustil se déšť. Tenkej Tony bydlel v domě na Oběšeneckém vrchu. Vůbec ho to tam nebavilo a tak se rozhodl, že půjde do města. Přišel na zastávku metra, ale jelikož nevěděl, jak se v metru cestuje, tak začal mávat červeným praporkem, aby zastavil přijíždějící vlak, tak jak to znal z cestopisných filmů. Vystoupil až na konečnej, vyšel ven a zjistil, že se mu ve městě vůbec nelíbí. Sice ho tu zaujala místní řidička autobusu, ale to bylo málo. Tak dostal nápad, zavolal si taxi a rozhodl se, že pojede na divoký západ. Cestou se naučil hrát na saxofon, který dostal od taxikáře. Na divokém západě, na tamnějším ranči, uspořádal koncert. Zdáli ho uslyšel i místní náčelník Indiánů Hluchý Poleno a tak si přišel Tonyho poslechnout. Dokonce i Jiří dorazil ze vzdálených světů. A nad tím vším se vznášel pravý americký orel. A v tom nejlepším režisér přerušil natáčení a celý štáb se zběsile vrhnul na taneční parket a všichni začali divoce křepčit. Jediný kameraman proslulý jakožto největší hladovec a pijan hodil kameru na zem a začal schánět něco k snědku. A z nebe se tiše snášel hroch na padáku. Tenkej Tony si mezitím stopnul dostavník, protože se blížily Velikonoce, tak se vydal na Velikonoční ostrovy. Na Velikonočních ostrovech zjistil, že tu Velikonoce nikdo neslaví, a tak místním sochám zaspíval několik svých oblíbených árií. Byl tam taky hroch. A jelikož tam nějaký turista zapomněl obří dalekohled s opicí, tak se rozhlédl kam dál. Dáli uviděl ostrov a byl to ostrov pirátský, kde vládl šestinohý žabák s rotující káčou. Tenkej Tony se rozhodl, že pojede radši na opičí ostrov, jak mu opice poradila. Tam mu opice nedali chvilku klidu a házeli po něm melouny. Tak naskočil na zrovna prolétající letadlo do Prahy. Nad Prahou se vznášel levitující Jiří a spousta holubů, kálejících na celé město i na zrovna probíhající svatbu šéfa místních hasičů. Na tenkýho Tonyho toho bylo už moc a zvlášť potom, co si mu na hlavu sednul holub. Tenkej Tony začal být světem totálně znavený a tak se zas vrátil zpět do své hrobky na opuštěném hřbitovu. Jiří přestal s meditováním a levitováním a začal se věnovat něčemu mnohem užitečnějšímu. Stal se opravářem televizních přijímačů. Jen kameraman spokojně zůstal u svého. Neměl žádný sny a jeho zájem byl jen se hodně najíst a napít. Z režiséra, protože kina po celém světě musela být zavřena, se stal šéf cenzury internetu. Nyní byl se svou prací náramně spokojen.